si ještě koně prohlédnou, ten první skok, který na ně bude čekat. Divákům zmizeli za lesíkem. 3400 metrů, to je distance. Řekněme taková standardní pro proutěnkáře. Tady v Pardubicích se běhaly dostihy i přes 4 kilometry. Ti mladší tříletí běhají 2800 nebo 3200, jako jsme viděli před malou chvilkou, dostihu, který vyhrál Fort Medoc. Zítřejší program v Pardubicích, ten bude plný krosových dostihů. Na diváky čeká celkem 8 velmi zajímavých zkoušek, včetně čtvrté kvalifikace na Velkou Pardubickou se Slavia pojišťovnou. Jsou tam také 3 předzkoušky na ty další velké dostihy, na cenu Labe, na cenu Vltavy a na memoriál kapitána Poplera. Všechno dostihy o víc než 100 000 korun se zajímavými účastníky. Teofilos poběží 4,5 km, No Time to Lose 3300. Diváci uvidí loňského vítěze Velké Pardubické Talenta a novou nastupující hvězdu Night Moona. To je tahák dne. Kvalifikační souboj. No a vypadá to, že startér Petr Hochman poslal do boje všech 8 koní tak trochu v tichosti. Ale povedlo se a Benoît Clodic zase z první pozice. Oh my god. Tak trochu podle očekávání potřebuje ten svůj klidný dostih. A otázka, kam až to dotáhne. Jak si sedne s novým jezdcem. Silversím je tam druhý, Eisenherz třetí. Potom Ramsia u bariéry Oriental Glory a vzadu zůstávají Popinjay, Dashbujan a také Pomela. Oh my god, nejaktivnější. Každý rok si zatím vyhrál jeden dostih. Tomu 5 let a i on zatím spíš sbírá zkušenosti. Silversím na druhé pozici. Třetí Eisenherz, potom Oriental Glory, Ramsia, Popinjay, Pomela a Dashbujan poslední. Zatím se zdá být to tempo akurátní, nějak zvlášť přestřelené není, ale ani pomalé. Pro Clodica, Francouze, který je tu poprvé, to není snadné trefit ten rytmus dostihu tak, aby to vyhovovalo jeho koni. Na něm samozřejmě poprvé v životě. Další protěná překážka opět v prostoru cíle, ta, která byla vlastně zkušební. Tady se příliš nepřesýpá, Silversím, který se vrací po více než roční pauze, stále druhý s Kratochvílem, pak je tam dvojice Eisenherz a Oriental Glory a vzadu zůstávají Popinjay s Dashbujanem. Tedy dva z těch tří spolufavoritů. Před nimi ještě čtyřleté klisny Pomela a Ramsia. Eisenherz teď útočí na druhého Silversíma. To tempo je svižné a myslím si, že někde na konci té protilehlé rovinky už se to začne trochu preparovat. Otázka, jestli vydrží ti, co jsou vepředu, nebo jim dojdou síly a přijdou takzvaní koncovkáři, ti, kteří spali většinu dostihu, tedy Popinjay, Dashbujan, konec konců třeba i Pomela nebo Ramsia. Oh my god, Silversím a Eisenherz, tam se nic nemění, Jaroslav Miška teď vytahuje Popinjay na vnější okraj dráhy a posouvá se tak nějak plíživě na to třetí, čtvrté místo. Ale stále oh my god, Popinjay je tam už druhý, třetí, útočí na Silversíma, čtvrtá Ramsia, na páté pozici Eisenherz. Už opravdu jde do tuhého a Popinjay nemá vůbec špatnou pozici.
Oh my god, ale stále první. Oh my god, Popinjay, Ramsia, Pomela a Silver Seam. A jsme v cílové rovince. Oh my god, na první pozici. Na druhém místě Popinjay, třetí Ramsia, čtvrtá Pomela. A vypadá to, že Oh my god by to mohl zvládnout stylem Star Seal. Ještě na něj jde, ale Popinjay, nebude to mít jednoduché. Oh my god, Popinjay a Pomela, to je trojice, která bojuje. Ramsia je čtvrtá, ale Popinjay se nevzdává. Pomela zvenčí, ale stále je tam Oh my god a už to udrží. Oh my god první, Pomela asi druhá. A vypadá to, že Jakub Kocman bez třmene, což byl velký handicap. Třetí Popinjay, čtvrtá Ramsia a na pátém místě Eisenherz. Tak Francouz Benoît Clodic při svém druhém českém startu v životě vítězí. A má z toho velkou radost. Po druhé stylem Start Seal, ale po druhé už to vyšlo. S Nanamixou z toho bylo třetí místo, teď to zase všechno páslo, jak se říká Hnědákovi. Oh my god. Ideální tempo, dobrý jockey, skvělá půda, nikdo ho vepředu nezlobil. A 31letý Benoît Clodic se zapisuje do podvědomí českých dostihů a uvidíme ho i zítra v krosových zkouškách, dokonce v kvalifikaci povede koně Godfrey pro Stáj Pegas. Ano, tam je to jasné, Kocman na Pomele byl bez třmenu a kdyby nebyl, tak to mohlo být ještě zajímavější a mohlo víc potrápit vítězného Oh my god. Třetí finišoval Jaroslav Miška s Popinjayem a čtvrtá byla Ramsia. Nedařilo se Dařbujánovi, v závěru vycouval i Silver Seam.